Takže u dnešního videa si ukážeme, jak udělat mirindu v soda cream a jak správné množství dát. Ukáže nám to tady Peťa. Kačka, jak má ráda mirindu? Buď to s krávou nebo slabší, podle sladkosti. Abych řekla pravdu, chtěla bych tu pravou. Tu pravou. Žádnou slabší, na to my nehrajeme. Máte víčko, nalejete. Tady po nějaký okraj, asi tento okraj. Takže ano, do víčka od této mirindy a nalijeme. Do soda streamu. Ano. Tak. Zavřeme, ano. Zavřeme. Prohodíme. A teď si dá Kačka, ochutnej. Počkej, tak všechno jo. No, to jsme Cože? Já myslela, že se to dává tady do toho. To už bylo předtím. Takže Aby to ochutnám. Ano, a koštujeme to, to je náš kuchař. Tybe! To je mirinda. Ale opravdová! Opravdovská. Hej, tak to koukám. A jak se to ale vyrobí předtím ta voda? Ta voda se musí vyrobit. Ukážu ti náhle. Tak to vemeš vodu, soda streamu. Budeš to zbytek. Dáš ji studenou. A dáš to do soda streamu. A pak až se tam dává ta mirinda, jo? Tyjo, tak to koukám. Ale opravdu hustý. Tady, ale počkejte, co já se tady vyrobilo. Jo, tady máš rysku. Ukažte, ano, ryska tam je na té sklenici. Nebo No, tam je i ryska, to už jsme měli moc. Je tam i ryska možná pro tu šťávu. Ano, a dáme tedy... Ale Soda Stream je z jiný ligy. A já jsem koupil tyto lahve, ale tyto lahve jsou větší než Soda Stream. Aha. Takže vezmeme Soda Stream Počkej, musím dál. a zkusíme. Jenom Láhev se nevejde. Nebo vejde? takhle našroubujeme na maximum. Láhev se nevejde. A tak co uděláme? Co budeme dělat? Vezmeme si flexu, vyndáme víčko dole a seřízneme flexou to, co tam chybí. Jako opravdu. A už je tam. Oh! Nejsme blbé, aby jsme kupovali nevýstroj za 2000. Ty, jo, super. A A konec videa. U příštího videa vám ukážeme, jak si vyrobit. správnou vodu ze Soda Streamu. Tak jo, nashledanou.